Ahoj, géniové! Pojďme si nalít čistého vína. Jídlo milujeme všichni. Ať už se jedná o zvířata, miminka, dospěláky nebo celebrity. Každý z nás ho miluje a každý z nás má nějaké nejoblíbenější. Upřímně, moc mě nezajímá, co měl můj soused k obědu. Ale taková královna Alžběta? Jo, to je něco jiného. Královna Alžběta II. Se narodila v roce 1926. Věděli jste, že během druhé světové války pomáhala jako řidička a mechanička automobilů. Tehdy jí nebylo ještě ani 20. Královská rodina má samozřejmě svého nutričního specialistu. Tato dáma pochází z Pardubic. Starala se i o prince Harryho před svatbou nebo o některé známé zpěváky. Jak vypadá takový pracovní den šéfkuchaře? Začíná kolem 5. hodiny ranní a končí po 8. hodině večerní. Jídlo pro Alžbětu se musí naplánovat 3 dny dopředu, protože královna chce menu nejdříve vidět a schválit ho. Královna má velice přísnou dietu, nejí žádný škrob, takže těstoviny ani brambory u ní na stole nenajdete. Také nejí polévky, protože podle ní nejdou sníst sofistikovaně. V jídelníčku byste nenašli moc mořských plodů, zejména ryby. Ale to je spíš jen kvůli strachu. Její mamince jednou uvízla kost v krku a málem se chudák udusila. Jak by tedy mohl takový jídelníček vypadat? Šéfkuchař prozradil, že si královna před snídaní dává předkrm. A to máslové sušenky a černý čaj. Ke snídani potom má ovoce a cereálie, nebo třeba toast s marmeládou. Před obědem je nutná sklenice džusu. K obědu samotnému se většinou podává maso se zeleninou. Královna Alžběta II. Prý miluje sezónní ovoce a k čaji o 5. vyžaduje hořkou čokoládu, pro kterou má slabost. Když už jsem zmiňovala to ovoce, třeba takové mango k ní cestuje až z dalekého Thajska. Večeře je připravovaná z masa z místních farem. Příloha je stejná jako u oběda. Po večeři si někdy královna dá sklenku vína. Musí být ale samozřejmě kvalitní. Dokonce někdy neodmítne ani horkou čokoládu. Tak by mě jen zajímalo, jestli v ní plavou i marshmallowny. Jaká jídla má ale královna nejraději? Miluje maliny, ale jí je jen soukromí. Ptáte se, jaký tohle má důvod? Jsem ráda, že jste se zeptali. V malinách jsou zrníčka, ta by se mohla dostat mezi zuby. Mezi zakázaná jídla tady patří samozřejmě i špenát, řepa a další barevná jídla. Má ráda i jahody a čokoládový dort, ale ten si dá chudák jen málo kdy. No nevím jak vy, ale já si na počest královny jdu dát něco nezdravého. Tak zatím ahoj!